Vítáme se u dalšího videa. Dneska vás tady vítá Stráž z Robloxu. Dneska si tady nějak aspoň popovídáme podíváme se na nějakou horu. Jdeme na to, můžeme si teda třeba tady tu. Hlavně jaký z mých kamarádů se napojí, protože mám tady spoustu kamarádů. Nepolova, to je jedno. Já vím, že jste tady čekali jako Roblox, že tady to bude strážce Robloxu, ale dneska jsem chtěl udělat takový malinký chill. To umíme, hop. Kdyby toho neuměl. První zápas Emma. Sice jako vím jak na to, ale jsme tady dali takový dlouho začátečníka, to nevím. Tady to Emma, to byl nějaký robot. AI. Měla inteligence, protože ta fotka vypadá celá těsně a protože neumí ani chytat, jako. Jsem vyhrál dohodou, je to jednoduché. Dneska to bude takový jako menší chill. Kdo přišel nějaký spocený z nějaký věcí, třeba je unavený, přišel ze školy při chvíli. Tady aspoň máte nějaký pozvednutí, to pokud vás to nenarazí. Jako spoustu lidí mi tady říká, že koho to má zajímat, jako koho to má zajímat. Já si to dělám podle sebe a chci mít aspoň pár fanoušků, ne? Ty se mi nebudeš vy, teda ten, kdo tohle dělá, se mi nebude motat do života a tak no. Takže pokračujeme s další hrou, to bude proti nevím komu, taky nějaký Santiago teda ty vole. Pardon, že tady budeme říkat nějaký sprostý slova a tak, protože budu mít nějaký nervy. Já se vám nebudu omlouvat. Out. Ale tohle má být sice obsah pro děti občas a tak, ale jinak nejde. Jdeme ven. Kolik máme minut? Podíváme tady do té dolní kolonky. 4 minuty zatím. Ne. Jdeme se aspoň... Teď jsme v druhé části videa a jdeme se podívat, co má být příští rok. 20. Tady vidím pořád, jako. Nevím, jestli to mám být žesčenej, ale nebo to doopravdy. Kreator. Divný. Takže druhou část tady máme. Jdeme na třetí.
na to už asi všichni čekali, je to jenom pro Plzeňáky, nebo není Plzeňák a jde pryč. Takže si řekneme jenom všechny zápasy. Hradec, Králové, Baník Ostrava, Mladá Boleslav. Pak budeme doma proti Budějovicím, SK Sigma Olomouc. Pak budeme zase doma proti Bolce a tak dále a tak dále. Tady na ten zápas se těším a asi tam i půjdu. Jak tady vidíte, to kolonku 0-0-0. Nehraje se to o půlnoci, to asi ne úplně. Každopádně máme tolik výjezdů a snad to ještě nějak doklepneme. Takže tohle bylo takový rychlý video, jenom pro pobavení. A čau.